Jaká byla tvoje kvalifikace? Moc dobrý. Moc dobrá? Jo, tak jo. Tak jo. From the Czech Republic, Jakub Dekan. Yeah. From the Czech Republic, Matoš Tomáš. Pojď, Maťo! Nazdar! Ty vole, to bylo mega dobrý. Za party. Pojďme do bráže. Díka nám to. Jdeme si jednou kavou. Dobrý tady, Vazdina, jiné tento stěch, Pekonde! Go big or go home, Pekonde! Yeah, yeah. Ostatní už to zapíchli na afterparty, ale my se jdeme projít ještě na jeden chrám a na Tokyo Skytree. Cestou jsme si sebou vzali našeho nejlepšího přítele, Pejska.